Donedávna byla umělecká škola, někdy se stopou pohrdání, ale většinou s láskou a obdivem přirovnávána ke skleníku podporujícímu růst, prostor, prostý nástrah povětří a mrazu tam venku. Dnes toto přirovnání nesedí a je třeba promyslet školu spíše jako deprivační komoru. Skleník, kromě světla, vpouští také obdivující nebo dozrující pohled. V současnosti je však potřeba zcela zhasnout nebo spíše umělecké školy rovnou oslepit. Se zpožděním několika dekád se do uměleckého vzdělání triumfálně začlenila dematerializovaná tvorba a postkoncept, a to i v regionech mimo západní Evropu a USA, sugestivně a sebevědomně představené dematerializované něco a performativní něco konečně došlo uznání i od doposavat brblajících tradičnějších frakcí klauzurních komisí, jinak notoricky postrádajících řemeslo, a trvalou hodnotu. Nevadí tolik, že je to pozdě, ale hlavně to samo o sobě nestačí. Široké uznání dematerializované tvorby, obracející pozornost od věcí na osobnost tvůrce a jeho kulturní, ale i sociální kapitál, se stalo spíše součástí problému než jeho řešením. Žijeme v době, kdy se postmateriální mládež stala sama komoditou obchodovanou v online prostředí. Umělecké školy dnes chrlí kvanta kreativního obsahu na neustále sebevykořisťovaných tělech ve svegu, umě a s řemeslem aranžovaných pro Instagram, Facebook a TikTok. Tento obsah je však z větší části monetizován jinde a někým jiným. Sugestivní a sebevědomý projev vztahem na influencerství skrze počet shlédnutí je úmornou a zcela pohlcující neplacenou prací, nevolnictvím kognitivního kapitalismu. Reciproční odměňování druhých zbytkem své pozornosti je jen dalším aspektem téhož. Umělecké školy jsou s tímto vykořisťováním minimálně komplicitní. Nekonečné reaktualizace identit, vybrušování dokumentace a frenetické sdílení, vizibilita, erotizace a hashtagizace estetických, teoretických a politických kategorií v tvorbě se rozmáhají napříč ateliéry. Registr uměleckých výkonů nepohltil jen pedagogy, ale jsou do něj zapojováni i studenti, obdobně jako do propagace ateliérů na sítích. Ze školy hrou se stala gamifikovaná těžba pozornosti a skórování na fiktivních žebříčcích. Pokud mají školy vytvářet prostředí pro rozvoj tvorby ve prospěch svých studentů, tak se musí vzdát přitakání kognitivnímu kapitalismu a neoliberální výchově a musí být schopné vytvořit prostředí chráněné před obsedantně kompulzivní sebeprezentací a sdílením. Rezistence nevzniká ignorací nebo pokusem o regres do stavu před diktaturu korporátního kognitariátu. Nervová soustava, neustále stimulovaná drobnými vzruchy ze sociálních sítí, vede sice k absenci nudy, ale zároveň k otupění, depresivitě a neschopnosti bavit se nebo odpočívat a také k neschopnosti některých způsobů empatie, psychofyzického sdílení přítomného a tím i neodcizené tvorby. Erodovaná pozornost a znecitlivění k nižším dávkám dopaminu, způsobená neustálou stimulací centra satisfakce, vyžaduje cílenou odpověď vzdělávacích institucí. Je naším úkolem vytvořit prostředí odstíněné od rušivých notifikací, které nás mají udržet v obraze, stejně jako bodově vykazatelného hodnocení sloužícího jako šidítka. Zbavit se algoritmického dohledu a sdílení alespoň v rámci prvních fází tvorby, protože právě to dnes dělá ateliér tvůrčím prostorem. Faradayova klec je tím, čím kdysi byla velká ateliérová okna. Jako zaměstnanci uměleckých škol se už musíme přestat poplácávat po zádech za svůj progresivismus v přijímání nového umění a začít vytvářet slepou skvrnu, umožňující alespoň v perimetru školy demontovat panoptikon, v kterém jsme jinak spolu se studenty zároveň vystaveni i uvězněni. Jednou z oblastí, kde je možné se inspirovat, je rave. Řada míst, kde jsou párty dnes pořádány, musí splňovat hlavně podmínku snížené viditelnosti a panuje v nich často striktní no-fotopolitika. Ideální je vidět tak 20 cm dopředu, aby se předešlo nárazu. Někde se přelepují anebo rovnou po dobu trvání deponují mobilní telefony. Právě taková místa jsou prostory nové intimity. Místa, kde se posiluje obrany schopnost před úzkostí, disociujeme se od traumat všudy přítomného dohledu a sebeprezentace a psychofyzicky se synchronizujeme podle BPM. Škola není postklub, může někdo namítnout. Je však podezřelé a podobně excentrické, když od různých pedagogů na vysokých uměleckých školách slýcháme otřepanou frázi o tom, že umění nejde naučit. Jakou legitimitu taková škola potom má?
S oprávněným odklonem od tlaku na řemeslnou bravúru, která tak jako tak nestihla rapidní technologické a diskurzivní proměny současné tvorby, vede toto přesvědčení k naprostému odklonu od pedagogiky. Učit řemeslo není vzhledem k charakteru současné tvorby možné, zároveň však není vhodné učit umění, protože komu není dáno, tomu není pomoci. Navíc jsme znovu oprávněně zpochybnili i model tzv. Mistrovské školy. Školám, kde se neučí, zbývá pouze vykazování činnosti v provozu umění, hodnocení kvality, výroba certifikovaných profesionálů a odpadu. Pedagogické minimum není pro výuku na vysoké škole požadováno a i kdyby bylo, tak lze standardně zajistit jen konvenční kurz, který neodpovídá specifickým potřebám. Zapomíná se na to, že se dá a je dokonce vhodné učit a odnaučovat na vysokých uměleckých školách ještě jiné věci, které nejsou ani technicistně pojatým řemeslem, ani výsostným uměním. Jaké věci by to měly být? Vyvolejme pro tento účel ducha Komenského a vzbuďme v prostředí uměleckých škol zájem o metodologii vzdělání, ačkoliv je to pro mnohé přízemí. Přitakujme pobídkám na připomínku Komenského 350. výročí a naplňme je možná trochu ahistorickým, ale o to víc k současníkům promlouvajícím obsahem, který bude, ostatně zcela v duchu Komenského, odporovat současné ideologii neoliberálního vzdělání, stejně jako za minulého režimu odporoval reálně socialistickému školství. Komenský byl především náboženský radikál a každé dobové čtení, oproštěné od náboženského obsahu, bude pouze interpretací podléhající ideologizaci. Buďme ideologičtí a představme si, jak by vypadala reforma uměleckého školství skrze spekulativní čtení Komenského. Pedagogika je věda o posloupnostech a průchodnostech, ale zvláště v Komenského pojetí také o rovnosti, dostupnosti proti úzké specializaci za vše nápravu. Jak si v souladu s takovým pohledem na vzdělání vedou naše umělecké školy? Všechno, všem, všestranně. Běžnou praxí napříč uměleckými školami je, že se studenti ve své práci volně vztahují k oblastem, které se dotýkají skutečně všemožných oblastí lidského i nelidského vědění a konání a dělají to skrze široký repertoár médií a postupů. Ochota umělců vyjadřovat se k otázkám od jaderné fyziky po hru na klavír dnes celou řadu lidí děsí anebo přinejmenším znechucuje. Obdobně úzkoprse nás přivádí k úsměvu údajná naivita pansofických snah. Komenský však nesoupeřil s Bohem o vševědění ve snaze se mu faustovsky vyrovnat. Na to byl příliš pokorným věřícím. Pansofie je moudrost utvářená skrze holistické nazírání světa oproti vševědoucnosti ve smyslu vyčerpávajícího výřadu jednotlivých znalostí. Tvorba encyklopedii a didaktik je jen nástrojem, ne cílem. Pansofie je stejně jako současná hlubinná ekologie, systémová věda nebo teorie komplexity, především synkretickým myšlením, kladoucím důraz na vztahy, propojení a celek. Je znakem pošetilosti chtít raději léčit jednotlivý út než celé tělo, píše Komenský. Všem, všechno, všestranně. Snaha o vytvoření jednotného evropského univerzitního prostoru, díky níž dnes třeba jezdí studenti na Erasmus, je nazývána zkratkovitě boloňský proces a ten podnítil mimo jiné také vznik doktorského stupně studia i na školách mimo tradiční vědní disciplíny. Doktorské studium je zároveň v jiném ustanovení evropského orgánu shodně podmíněno prováděním výzkumu. Náhodný souběh doporučení a ustanovení zajistil to, že se vynořil na světlo světa třeba umělecký výzkum. Jen díky němu mohou umělci studující doktorát provádět místo nekvalifikovaného výzkumu vědeckého svébytný a nově zrovnoprávněný výzkum umělecký. Právě rozpoznání výzkumu jako doslovně každé systematické činnosti rozvíjející vědění je kruciální nejen pro uznání uměleckého výzkumu, což by možná nebylo tak podstatné, ale třeba i výzkumu indigenního nebo výzkumu prováděného manuálně pracujícími stejně jako nelidskými badateli. Umělecké školy by měly podpořit své studenty a dát jim nástroje, jak obhájit své pan- a interdisciplinární bádání skrze kritickou reflexi konvenčně pojímané západní epistemologie. Stejně jako může studium utopií vést k rozšíření politické a společenské představivosti, pansofie stimuluje představivost epistemologickou. Všestranně, všechno, všem. Ve středověkých školách staré Evropy se na jednom místě sice vyskytovalo množství studentů, ale pedagog se k ním obracel výhradně individuálně. Komenský podporoval vznik učebnic a metodologických příruček, protože ty umožňovaly kolektivní výuku, která tak mohla být dostupnější, respektive dostupná všem.
Současné vysoké umělecké školy často formálně udržují model středověké mistrovské školy, kde se předpokládá individuální výuka, ale zároveň se pod finančním a politickým tlakem masifikovaly. Takže jiná než kolektivní výuka není možná. Neodpovídají tomu však metody ani učební materiály. Podpora vzniku skript a učebnic je na vysokých uměleckých školách střední Evropy zcela minimální. Zmatek a nemožnost se vracet k probrané látce na ateliérových schůzkách a často i přednáškách bez jakékoliv struktury je spíše pravidlem než výjimkou. Všechno všestranně všem. Přes neutuchající zájem Komenského zařadit do ezoterních tradic ze strany různých tajných hnutí, třeba zednářů, se to přesvědčivě nedařilo a nedaří. Proč? Protože Komenský byl přes různé paralely s těmito hnutími ve svém přístupu k vědění radikálně exoterní. Ezoterie je plná tajemství, exkluzivní pro zasvěcené a proto plná nadřazenectví. Exoterie je demokratická, přístupná bez rozdílu všem. V labirintu světa a ráji srdce, sepsaném 9 let po publikaci prvního rosekruciánského manifestu, pojednal Komenský o rosekruciánských textech, ideích a symbolech nabízených na tržišti v drakonicky satirickém duchu. Každému pak, kdo kupoval, zapovědělo se odvírati, nebo tajné té moudrosti, že taková jest moc, že pronikáním operuje, ale kdyby se odevřela, že by vypáchla. Umělecké školy musí stejně exoterně přistupovat k umění a nedělat z něj exkluzivní zboží. Na tržišti současné tvorby by to totiž působilo komicky. Pokud se otevřená umělecká škola jeví prázdná, pak z ní nemělo ani co vyvanout. Otevřená přitom nutně neznamená pod drobnohledem, ale přístupná i bez vstupních klíčů, předporozumění a kapitálu. Všem, všestranně, všechno. Komenský, později obrozenci titulovaný učitel národů, překračoval ve skutečnosti koncept národní identity ve všech směrech, stejně jako politické hranice. Jeho úvahy o novém univerzálním jazyce, význam, který překládal latině, zároveň však i místním jazykům, poukazují na jeho schopnost myslet univerzalisticky, avšak zároveň tak, jak to dnes vyjadřujeme termínem glokalita. Během svého života zažil 3 epidemie, náboženskou nesnášenlivost, nucený exil i živelné katastrofy. Jeho zkušenost a všenápravný a tedy dost aktivistický étos se nás v pozdním kapitalismu během stupňujícího se rozkladu ekosystému v celoplanetárním měřítku týká více, než bychom si chtěli připustit. Komenský se na nás dívá skrze matné sklivce kamenných byst umístěných skoro před každou základní školou, ale jsme to my, kdo ho v jeho radikalitě často vůbec nevidí. Všestranně, všem, všechno.